Trenére, tak velká gratulace, nakonec jste zvládli ten zápas prodloužení, vedete v sérii 2-1. Jo, přidali jsme další bod, my jsme první půlku zápasu neměli úplně dobrou. Nebylo to od nás tak, jak jsme si představovali, ale pak jsme dotáhli ten dvoubrankový rozdíl a od té doby si myslím, že jsme přebrali iniciativu a byli jsme lepší tým a myslím si, že jsme si zasloužili vyhrát a v tom prodloužení vlastně byli jsme furt u nich a chtěli jsme to rozhodnout, nechtěli jsme čekat na nájezdy a jsme strašně rádi, že se nám povedlo a dali jsme gól a vedeme 2-1. Kde se podle vás ten zápas zlomil? Myslím si, že jak jsme dali na 2-2 ke konci té třetiny a byl to určitě těžký zápas a ve třetí třetině jsme chtěli, šli jsme za tím a i v tom prodloužení tam jsme udělali nešťastnou chybu před tím třetím nebo před tím vyloučením a vlastně v tom oslabení třetí gól a v prodloužení jsme se šli za tím, jednoznačně bylo to vidět. Zítra můžeme celou sérii ukončit, tak asi by bylo dobrý, kdyby přišlo co nejvíc fanoušku. Já si myslím, že tenhle ten zápas, lehce maraton byl krásná pozvánka na zítřejší zápas a my začneme od 0-0 a budeme se chtít zase připravit na soupeře. Musíme zlepšit trošku přesilovky a i v tom oslabení jsme vlastně inkasovali dvě branky, tak se na to podíváme a připravíme se. Hlavně teď kluci, aby dobře zregenerovali, dobře se najíst a dobře vyspat a připravit se na soupeře. Tak, díky. Děkuju.